Je dobré, aby ste počúvali a videli odborníkov. Máme ich, budeme sa rozprávať napríklad aj o chromozóme. Vy, ktorí sa zaoberáte vedou, viete, čo je chromozóm. Vy, ktorí sa ešte len chystáte vstúpiť do vôd vedy, zistíte, čo je chromozóm a zistíte dokonca aj to, že revolučná metóda českých vedcov už odhaľuje skutočnú štruktúru chromozomu. A ako to robia, tak o tom sa budeme rozprávať. Dávajte dobrý pozor, najskôr vám predstavím pána Viléma Nedelu, českého vedca, ktorý sa viac ako 20 rokov zaoberá environmentálnou rastrovacou elektrónovou mikroskopiou a výskumom a vývojom nových systémov na detekciu signatárnych elektrónov. Toto musím čítať, už znáte, že to sa nedá naučiť. Je autorom novej mikroskopickej metódy s názvom Pokročilá environmentálna elektrónková mikroskopia a mnohých ďalších vedeckých metód. Na záver dodám, že je autorom alebo spoluautorom viac ako 250 časopiseckých alebo zborníkových textov. Pán Vilém Nedela, dobrý deň vám prajem. Dobrý den. Ničomu som nerozumel, čo som teraz povedal, ale že ničomu. Tak sa vás teda budem o to pozornejšie počúvať, ale vy máte zaujímavé meno. Nedela. Ano. Ja mám po slovensky je to, že nepracují, alebo nedela. A mňa zaujíma, či Vilém Nedela v nedeli nedělá. Ne, Vilém Nedela dělá pořád. Pořád. Dělá pořád, protože věda a výzkum to je práce od rána do večera. A ako sa vám darí, budeme počuť. Nech Daří sa páči. Dámy a pánové, dobrý den. Já jsem strašně rád, že jsem semka mohl přijet, protože tohle je naprosto úžasná akce a úžasné místo. Já přijíždím z Brna, což je v podstatě Světové centrum elektronové mikroskopie. Máme to štěstí, že tam máme 3 obrovské výrobce elektronových mikroskopů a v podstatě 30% celosvětové produkce elektronových mikroskopů dnes pochází z Brna. Máme tam řadu univerzit, takže firmy jsou šťastné, mají studenty. Já bych vám představil environmentální elektronovou mikroskopii, což je metoda, které se věnují celý život. A zejména v posledních letech jsme ji tak výrazně vylepšili, že jsme byli schopni, a na konci uvidíte, i zobrazit ten chromozom v nativním stavu. Takže elektronová mikroskopie, to je obrovské zvětšení, veliké rozlišení a ty nanovědy a vůbec ta předpona nano bych vám chtěl vysvětlit, co to vlastně je. To znamená, co je to vlastně nanometr. Nanometr, když si ho chceme představit, tak vlastně můžeme říct, že nanometr je 10 na minus 9 metru, což nám možná nic neřekne. 1 miliardtina metru anebo miliontina milimetru, ale když si to chcete trošku představit, tak když si představíte ten nanometr, což je tady ten malý oříšek, tak vůči tenisovému míčku je přibližně ve stejném poměru jako tenisový míček vůči průměru zeměkoule. Takže nanometr je skutečně něco velmi malého, ale ještě nám to nestačí, protože elektronová mikroskopie dneska špičková má rozlišení lepší než nanometr, takže kdybychom chtěli jít ještě do menších rozměrů, tak je to 1 angstrem, což je 10 nanometru, a 10 nanometru 1 angstrem to je průměr atomu vodíku. A kdybychom chtěli jít ještě do menších rozměrů, tak můžeme vědět, že průměr jádra tohoto atomu je asi 100 000krát menší než průměr atomu a jednotlivé elektrony, které vlastně používáme k zobrazení v elektronové mikroskopii, jsou ještě 10 000krát menší než to jádro. V realitě buňka rakoviny 10 mikrometrů, bakterie 1 mikrometr, virus chřipky, všichni to máme za sebou a jsme strašně rádi, že je to pryč, 100 nanometrů až do molekule vody, která je teda asi ten 1 angstrém. Světelný, transmisní a rastrovací mikroskop. Světelné mikroskopy vy všichni znáte, jsou běžně používané, používají v podstatě toku fotonů, které jsou ohýbány na vybroušených čočkách. Když budu mluvit o tom nejlepším, co ve světě je, to znamená, to jsou superrezoluční fotonové, superrezoluční mikroskopy, tak tam už se skutečně dostáváme do rozlišení několik desítek nanometrů. Když budu mluvit o rastrovacím a transmisním elektronovém mikroskopu,
tak vzhledem vlastně k vlnové délce elektronu vůči fotonu se dostáváme ještě na řádově lepší rozlišení. Transmisní nebo rastrovací elektronový a transmisní elektronový mikroskop nepoužívají v sobě žádné skleněné čočky, ale mají elektrostatické a magnetické cívky, které využíváme k tomu, aby fokusovali, zaostřovali ten elektronový svazek do co nejmenší stopy na vzorku. V transmisním mikroskopu se musí vzorky velmi stenčovat na třeba desítky nanometrů a procházejí vzorkem skrz a detekovány jsou pod tím tenkým vzorkem, zatímco rastrovací elektronový mikroskop je schopen zkoumat objemové vzorky, elektrony do něj vletí, interagují s látkou, vyletí ven a detekovány jsou nad vzorkem. Takže rozlišení toho rastrovacího elektronového mikroskopu špičkového je dneska v desetinách nanometru, zatímco transmisní mikroskop skutečně v Japonsku, když jsem se vrátil, 1,2 megavoltový, má rozlišení 0,40, 0,30 angstrémů, to znamená 0,03 nanometru. Tak se skutečně už dostáváme do oblasti velikosti atomů a jsme schopni ty atomy skutečně pozorovat. Tady se mi trošičku zamíchaly pojmy a obrázky, je to pro vás takový trošku kvíz, a abyste se zamysleli, vidíte tady světelný, transmisní a rastrovací elektronový mikroskop, tem a sem. Myslíte, že ty obrázky jsou správně? Nebo se mi to nějak zamíchalo? Zamíchalo se mi to, že jo? Takže když se podíváme na to, jak se mi to zamíchalo, tak uvidíme na to, jak je to dobře. Takže teď je to takhle dobře, no ale když už se mi to zamíchalo, ty obrázky, tak se mi zamíchaly i ty výstupy z těch mikroskopů. To znamená, tady asi to taky úplně není dobře, zkuste si odhadnout, jak by to mohlo patřit. Tady na tom prvním obrázku vidíme jednotlivé atomy zlata a to bych ve světelném mikroskopu asi těžko hledal. To znamená, tohle to je skutečně výstup z transmisního mikroskopu. Klasický seřizovací vzorek zlato na uhlíku patří do rastrovacího SEM mikroskopu a ten roztoč, kterého za chviličku uvidíte, to je světelný mikroskop. Takže takhle by to mělo být správně. Tady bych vám krátce se pokusil vysvětlit princip rastrovací elektronové mikroskopie. S vírou, že to spustím a ono to určitě klapne. Elektrony jsou emitovány v nejjednodušším případě z přímo žhavené wolframové katody. Můžete si ji představit jako drátek v té staré žárovce, která se už dneska nepoužívá. Jsou z ní emitovány elektrony, které prochází soustavou elektrostatických a magnetických polí, jsou to v podstatě cívky a svazek je stenčován, až dopadne na vzorek. No a protože ten mikroskop se jmenuje rastrovací, rastruje po vzorku, tak jedna z posledních cívek toho mikroskopu je takzvaná scan coil nebo rastrovací cívka a ta ten svazek vyklání tak, že vlastně on jezdí v nějakém obrazci čtverce po vzorku a vykresluje postupně ty pixel po pixelu, na který ty elektrony dopadají. To znamená, jak ten svazek elektronový, to žlutý, zaostřený, dopadne na ten vzorek, tak se uvolní elektrony, ty elektrony jsou detekovány detektorem a postupně, jak ten svazek rastruje, tak se vykresluje obrázek ve stupních šedi. Integrálně, čím více elektronů je detekováno, tím světlejší ten pixel je. No a potom zvětšení v elektronovém mikroskopu je vlastně rozdíl toho obrázku vůči té rastrované oblasti. Environmentální rastrovací elektronová mikroskopie je v mnohem jiná. Tahle ta metoda totiž umožňuje mít kolem vzorku až 1000 paskalů. Klasická rastrovací elektronová mikroskopie a transmisní elektronová mikroskopie, ta má kolem vzorku skutečně vákuum 10 na minus 4., 5., 6. paskalu. Kdežto environmentální mikroskopie tam může mít až 1000 paskalů. A abyste viděli, jaký je to rozdíl, tak tady tahle ta žabka, ta žije spokojeně s hlemýžděm v atmosférickém tlaku. A v tom klasickém rastrovacím vakuovém elektronovém mikroskopu, kde je ta myška s tím skafandrem, protože ty podmínky v tom mikroskopu skutečně připomínají v podstatě kosmické prostředí svým tlakem, tak v tom klasickém rastrovacím elektronovém mikroskopu je tlak 100 milionů krát menší
než je tlak atmosférický. Zatímco v tom environmentálním elektronovém mikroskopu je tlak pouze 40krát menší. To znamená, je to tlak, který je skutečně relevantní tomu atmosférickému tlaku a za chviličku uvidíte, k čemu se to využívá. Ten environmentální mikroskop může pracovat jako klasický rastrovací elektronový mikroskop, to znamená ve vakuu, a přepnutím jednoho tlačítka se dostanete do módu vyššího tlaku a až toho SM módu nejvyššího tlaku. V tom vyšším tlaku můžeme pozorovat elektricky nevodivé vzorky nebo polovodiče, čipy, naprosto bez pokovení, bez jakýchkoliv úprav přímo. Ty vzorky se nenabíjejí díky tomu prostředí plynnému, tam, kde vznikají kladné ionty, neutralizují ten náboj, to znamená, ty vzorky se nenabíjejí, nemusíte s nimi vůbec nic dělat. A v tom environmentálním módu můžete pozorovat vzorky plně vlhké, živé vzorky, můžete pozorovat kapaliny, můžete pozorovat různé dynamické in situ experimenty, že si můžete vodu nechat odpařit, potom zase skondenzovat, led zmrznout, sublimovat a všechny tyhle tání, tuhnutí, všechny tyhle fyzikální a chemické in situ experimenty tam můžete dělat přímo v komoře. Nevadí vám, že ten vzorek třeba trošku plíní, protože tomu mikroskopu to nic neudělá. Čemu je nám to dobré? Environmentální rastrovací elektronová mikroskopie má nejširší aplikační potenciál ze všech elektronově mikroskopických metod, právě proto, že umí pracovat jako klasický elektronový mikroskop a ještě mu nevadí ani ty plínící, kapalné, nevodivé elektrické vzorky. To znamená, od nanokompozitů, bateriových hmot, přes dřevo, keramiku, pryže, až po rostlinné a živočišné vzorky, plně vlhké, nevysušené. Obrovský aplikační potenciál. Tenhle ten slide je trošku složitější a proto já bych se zaměřil pouze na tenhle ten hýbající se obrázek. Je to parazit, je to nematoda, který jsme vyjmuli z kormorána, z ptáka. A vy tady vidíte, že vlastně, jak to v tom environmentálním mikroskopu může být. Úplně na počátku je ta nematoda pokrytá vodou. Nevidíme prakticky nic, vidíme všude vodu. My tu vodu necháme lehce odpařovat, velmi pomalu měníme termodynamické parametry, snižujeme tlak a ta voda se vlastně pomalu odpařuje a jsme to schopni nastavit a zastavit přesně v momentě, kdy ta nematoda je plně vlhká, ale není pokrytá vodou a my jsme schopni vidět krásně tu morfologii. To je třeba teď, už je možná lehce oschlá úplně na začátku, ale skutečně je to možné nastavit a vidět vlastně plně vlhký, nativní vzorek bez fixací, bez sušení, bez mražení, prostě přímo tak, jak ho v přírodě najdete. Tohle jsou další příklady dynamických in situ experimentů. To je velká výhoda environmentální mikroskopie. Ten obrázek vlevo, to je vlastně jazyk krysy, který, kdyby se hýbal, a on se umí hýbat, ale tady se asi neumí hýbat, to nevadí. On postupně osychá a jak osychá, tak se vlastně hýbe, objemově se mění a my můžeme vidět, jak se vlastně ta biologická struktura mění při dehydrataci. Ten pravý obrázek, to je vlastně in situ růst krystalu soli. Představme si, že vezmeme sůl, dáme ji do vody, uděláme solný roztok a tenhle ten roztok přímo dáme do mikroskopu a začneme z něho odpařovat vodu. Jak odpařujeme vodu, roste koncentrace soli a od určité hranice začne růst krystal. Ten krystal roste podle krystalografických rovin, je částečně pokryt vodou a my můžeme studovat, vlastně in situ se dívat v elektronovém mikroskopu na krystal soli rostoucí v roztoku vody. Abych prezentoval, že environmentální mikroskopie není jenom o biologii, tak jsem si vybral vápno, protože v mojí skupině je teď momentálně 20 lidí a každý je z jiného oboru. Mám tam stavební chemiky, teoretické fyziky, lidé z elektra a tak dále. Takže třeba vápno. Víte, že vápno se získává v lomu
po drcení můžeme krásně pozorovat oxid vápenatý, to znamená krystalu oxidu vápenatého. Po hašení, vyhašení vápna se krystaly oxidu vápenatého mění na krystaly hydroxidu vápenatého asi po 3 dnech. No a v této fázi je vápno nachystané pro výrobu malty a když maltu použijeme, tak chemická reakce působení oxidu uhličitého způsobí to, že ta malta začne tvrdnout a dochází k přeměně krystalu z toho oxidu, z toho hydroxidu vápenatého na uhličitan vápenatý. A to můžete tenhle proces vlastně v podstatě v tom mikroskopu sledovat. No a já jsem si vypůjčil tady pana Lorence, možná si ho pamatujete z dob československého filmu. To byl takový samozvaný zedník. A ptám se, pane Lorenci, jak dlouho mám nechat vápno v jámě, aby dostálo svých vlastností a bylo ideální pro tu stavbařskou činnost. Je to pravda, že čím déle, tak tím lépe? Uvidíme to tady. Vlastně po 3 dnech se ty krystaly hydroxidu vápenatého, ten obrázek už jsme viděli, po 3 dnech vidíme ty krystaly. Po 30, po 60 a po 90 dnech se postupně ty krystaly hydroxidu vápenatého rozpadají a obalují se gelem. A po těch 90 dnech už jsou plně rozpadlé a už je tam hodně toho gelu. To znamená, že proběhl ten proces odležení, vápno získává plasticitu, zpracovatelnost a tvárnost a už má přesně ty parametry, které potřebujeme. Samozřejmě, že těch 90 dnů neberme úplně vážně, je to od typu vápna, od vlhkosti, od typu prostředí, ale dejme tomu v tomto našem případě, to bylo 90 dnů, kdy už to stačilo k tomu, aby to vápno odleželo. Nevím, jak na Slovensku, ale bohatí lidé v Česku často investují do drahých uměleckých děl. Umělci a milionáři kupují historická díla a málo kdo se ví, že nemalé procento těchto děl jsou falzifikáty. Jiřina Bohdalová před pár lety splakala nad výdělkem, když přišla o řadu milionů korun, když zjistila, že vlastně ty obrazy, které nakoupila, byly všechny falza. To znamená, přišli za náma kolegové s originálem miniatury, který je kreslený nebo byl kreslený na slonovině a ptali se, zdali je to originál, zdali je to slonovina a co bychom jim k tomu řekli. To znamená, my jsme dali do mikroskopu tu slonovinu, kdyby jsme ji dali do rastrovacího elektronového mikroskopu do vakua, tak by zcela jistě popraskala, protože to vakuum by prostě ty mikrobublinky vzduchu vevnitř v těch pórech by to roztrhali, takže v environmentálním mikroskopu se tomu nic nestane. A my jsme schopni se podívat vlastně na tu mikrostrukturu, studovat rýhy, studovat dentální tubuly, dokonce jsme schopni zjistit, jestli je to ze slona afrického nebo indického, protože ty tubuly se trošičku mění, jejich průměr, jejich tvar. A když už nestačí ta mikrostruktura pouze zobrazit, tak jsme samozřejmě schopni použít prvkovou analýzu a přesně určit, jaké chemické prvky v tom materiálu jsou. No a v tomhletom případě jsme zjistili, že jsou tam prvky, které odpovídají hydroxyapatitu, což je vlastně hlavní neorganická složka slonoviny. Ale našli jsme i stříbro, hliník, síru, což může vést na nějaké technologické procesy, čištění, na typy použitých nástrojů a tak dále. A podle toho se dá i určit, v jaké době to bylo uděláno. Může tam být specifická barva, která se před 200-300 lety těžila nebo používala jenom v určité části světa. A to se dá přesně všechno vyhodnotit a podle toho jsme schopni říct, jestli to dílo opravdu vzniklo v té době. Výborná spolupráce s panem doktorem Gemeinerem vlastně z Chemického ústavu Slovenské akademie věd. Měli jsme za úkol zobrazit polyelektrolitové kapsule, což jsou asi 1 mm v průměru velké kapsule, které obsahují gelovitou výplň, obsahují více než 95% vody a uvnitř té výplně jsou vlastně geneticky modifikované E. coli bakterie, které produkují vysoce čisté chemické látky, které se potom můžou používat například při vývoji nových léčiv, antivirotik. Před náma stálo tyhle ty kapsule, které pan doktor Gemeiner celý život v podstatě vyvíjel, zobrazit v nativním stavu naprosto nezměněné
s tím faktem, že teda obsahují vodu, která nesměla být odpařena, nesmělo to být zkresleno a tak dále. Ty kapsule tady vidíte v prostředku na světelném mikroskopu, tady v elektronovém. Dalo nám to poměrně zabrat, ale tady už vidíte výsledky. Obrázek A je obrázek ze světelného mikroskopu, zatímco obrázek B je obrázek z environmentálního mikroskopu. Ty kapsule jsou nezměněné tvarově i velikostně, C je mikrostruktura povrchu, D, E, F je nějaká nečistota, která tam zřejmě uvízla a která by mohla způsobit prasknutí té kapsule. Na obrázku G je kapsule ještě se zbytky vody, jsou to vlastně dvě kapsule, mezi nimiž je zbytek vody. Obrázek H je zdařilá kapsula, obrázek I je velice cenný, je to vlastně rozříznutá kapsule na půl, s tím, že my jsme schopni vidět i ten hydrogelový vnitřek. Není metoda, která by dokázala tenhle řez tou kapsulí bez nějakých artefaktů zobrazit. Je to pouze environmentální mikroskopie. Jo, abych nezapomněl, toto je krásný obrázek. My, protože v environmentálním mikroskopu můžeme měnit tlak a můžeme tedy měnit i síly působící na ten vzorek, tak my jsme mohli nechat v důsledku působení těch sil tu kapsuli prasknout a pozorovat, co se stane, když ta kapsule praskne a ten vnitřní obsah vlastně vyteče a postupně obaluje tu kapsuli až úplně na závěru, a to tady vidět není, tam byly vidět i ty nativní buňky E. coli. Environmentální mikroskopie má jeden velký problém. K tomu, aby jsme zobrazili třeba živý vzorek nebo plně vlhký vzorek, my musíme naprosto přesně znát teplotu, tlak a vlhkost. Tyhle ty parametry se v tom mikroskopu nedají měřit přímo. A to je velký problém, pouze se odhadují a často vede k tomu, že potřebujete desítky experimentů k tomu, aby se vám ten vzorek vlastně podařilo zobrazit. Proto s těma mikroskopama umí poměrně málo kdo dělat, nás to trápilo mnoho let a já vám za chviličku ukážu řešení, ale teď vám chci ukázat, co se stane vlastně, když ty parametry neznáme. No tak buď ten vzorek vyschne a umře, anebo je zaplaven vodou a my nevidíme nic. A jak to vypadá, rozdíl buchanku, která je plně vlhká nativní a pak se vysuší a pozlatí a pozoruje se v klasickém rastrovacím mikroskopu. Vidíte, že ten vzorek, když je nefixovaná chemicky, ten vzorek je opravdu jiný. No a sviluška, když snížíme vlhkost dlouhodobě v environmentálním mikroskopu, tak samozřejmě takovýmhle způsobem se změní, což ji určitě moc dobře nedělá. A teď je otázka, je vůbec možné v environmentálním mikroskopu pozorovat živé a přežívající vzorky? Živé, pohybující se vzorky, které potom vyndáte ven a pustíte do přírody a oni běží dál? No trvalo nám to asi 10 let, než jsme tu metodu vyvinuli. Přišli jsme na to, a já to nebudu komplikovat, že toho roztoče vlastně do toho mikroskopu dáme a schováme ho do kapky vody. Pak bylo potřeba vypočítat poměrně složitě, jak ta vrstva vody tlustá musí být na tom roztoči, aby byl ochráněn před těmi elektrony. Přišli jsme ve výsledku na to, že je to asi 20 mikrometrů. Potom toho roztoče nakrátko vlastně obnažíme, odpaříme tu vodu, ten roztoč se objeví, my ho nafotíme, nasnímkujeme a pak zase tu vodu skondenzujeme, zase ho tam schováme, mikroskop vyndáme a roztoče vypustíme ven. No a jak to vypadá, když je živý roztoč v environmentálním mikroskopu, vidíte tady. Vidíte, že je z půlky ponořen do vody a snaží se utéct. Já tomu experimentu často říkám víš s kým spíš, protože roztoči jsou malí tvorové, kteří s náma sdílí naše obydlí, jsou v našich peřinách, jsou v našich příbytcích, jenom je obvykle nevidíme. Takže takhle krásná zvířátka máte doma a bydlíte s nima. My jsme je 2 roky pěstovali, často se dají najít na vysušených meruňkách nebo ořeších v zimě, když se tyhle ty ovoce na Vánoce kupují. Ale nevidíte je v mikroskopu, tam je radši nedávejte. Pokročilá environmentální elektronová mikroskopie je revoluční metoda, která vylepšuje řadu nevýhod té klasické environmentální mikroskopie. Je to o tom, že my jsme použili ve spolupráci s řadou soukromých firem umělou inteligenci k tomu, aby
jsme pomocí simulací dokázali vytvořit program, která tomu operátorovi napoví, jaké má nastavit podmínky, aby tam byla přesně taková teplota, tlak a vlhkost, jak potřebuje, a aby se mu to povedlo. Vytvořili jsme software a díky tisícům simulací v programu ANSYS ve spolupráci s firmama, protože Akademie věd nemůže platit 30 programátorů, tak ty firmy nám pomůžou a tyhle ty lidi zaplatí. A ve výsledku vlastně jsme stáli před největší výzvou našeho života, a to bylo zobrazení nativního chromozomu. Oslovil nás pan profesor Doležel, což je člověk, který rostlinné chromozomy zkoumá celý život, a přišel s takovým přáním, že by chtěl vidět vlastně kondenzaci chromatinu, povrchovou vrstvu chromozomu, jak to vlastně vypadá. Tohle to je jeden z výsledků nějaké věhlasné světové laboratoře, kdy na to byl použit helium-iontový mikroskop rastrovací, což je jeden z nejdražších špičkových mikroskopů, je jich pouze pár kusů, má výborné rozlišení, ovšem bohužel je vakuový, to znamená, museli ten vzorek fixovat poměrně složitě, tak jak je pod tím obrázkem popsáno. A mysleli si, že se jim to povedlo, přišli k takovýmhle obrázkům a z těch obrázků vprostřed vlastně nějakým způsobem odvozovali šířku toho nukleozomového a chromatinového vlákna. DNA nám vlastně tvoří, 2nanometrová DNA nám tvoří systém korálků na niti, to je takzvaná vlastně nukleozomové vlákno, které by mělo mít něco kolem 10 nanometrů, a pak vzniká to chromatinové vlákno. Spousta vědců se pře, zdali existuje, zdali neexistuje, jaký má průměr a tak dále. V tomto případě se teda kolegům podařilo je změřit, i když vzhledem ke kvalitě těch obrázků to bylo teda poměrně hodně kouzelnictví, ale vyšlo jim to. My jsme zapojili tu pokročilou environmentální mikroskopii, kdy jsme ten vzorek pouze z důvodu třídění fixovali velice slabým roztokem, asi 0,5% na pár minut, jenom z důvodu třídění, jinak ty vzorky byly zcela nativní a pomocí té pokročilé environmentální mikroskopie se nám vlastně podařilo zobrazit, že ten chromozom je výrazně členitější, než jsme si mysleli. Došli jsme k těm očekávaným průměrům těch chromatinových vláken. Přišli jsme na celou řadu novinek, že třeba ty sesterské chromatidy jsou spojeny bridgemi, které se předtím jako úplně nepodařilo zobrazit. A furt nás trápilo, jak je možné, že teda ti naši kolegové k obdobným výsledkům léta nedocházeli. Tak jsme použili takzvanou RNázu, nebo kolegové z Olomouce, oni jsou biologové, já jsem fyzik, takže oni použili RNázu, čímž vlastně odleptali takovou tu perichromozomální povrchovou vrstvu a najednou to začalo vycházet stejně jak všem v zahraničí. To znamená, bohužel se zjistilo, že použitím těch fixací se ta perichromozomální vrstva vždycky odstranila a to, co si lidi mysleli, že je nativní chromozom, vlastně nativní chromozom nebyl, byl to chromozom, který byl zbaven té perichromozomální vrstvy a tak se vlastně prezentoval. My jsme první, kterým se podařilo vlastně zobrazit chromozom v nativním stavu. Tady ten obrázek vpravo dole, to je vlastně ten z toho HIM, z toho helium-iontového mikroskopu a ten velký obrázek je po aplikaci té RNázy se to tomu začalo podobat. To znamená, my jsme ten vzorek jako cíleně zničili, aby jsme se dostali k těm špatným výsledkům a aby jsme potvrdili, že vlastně ty naše výsledky jsou jako lepší a jiné. Takže takhle vypadá chromozom. Je výrazně členitější, než se předpokládalo. No a protože máme obrovské zázemí, tak jsme vytvořili 3D model z chromozomu, jsme schopni na něm dělat metrologii, měřit průměry, průřezy, připojili jsme vlastně mikroskop 3D tisku a jsme schopni vlastně dneska v nativním stavu tisknout i hmotně vlastně zhmotnit ty nanostruktury pomocí 3D tisku. V České republice teď je hrozná podpora komercionalizace, nutí nás, aby všechny naše výsledky se obracely do prospěchu k lidem a firmám. To znamená, v budoucnu budeme tyhle ty produkty teda prodávat, protože je tam finanční podpora, máme na to peníze, aby jsme zakládali spin-offy a aby jsme vlastně všechny ty technologie dávali vlastně lidem. Takže tohle už jsou ty produkty. No a tohle je naše pracoviště. Já vám děkuji za pozornost
A když pojedete kolem, tak se přijeďte podívat, i když jsme prostě zatím jediní na světě a těch nabídek spolupráci nám chodí docela dost, takže máme asi na rok dopředu obsazenou laboratoř, ale děláme to rádi a když budete co potřebovat, tak se to třeba jako podaří. Takže já vám děkuji za pozornost a já tady mám pro vás dva dárky, nebo jeden dárek dvojmo. Kolegové, ještě než jsem odjel, tak mě vytiskli dvě interpretace nativního chromozomu na 3D tiskárně. Takže kdyby někdo chtěl, tak toto je vlastně, paní předsedkyně Zažímalová má jeden, to je předsedkyně České akademie věd, pak pár novinářů a vy jste další, kteří mají tuhletu interpretaci toho chromozomu ve 3D. Neberte to, že je to na nanometr přesně, ale je to prostě přibližný 3D model z 3D tiskárny toho chromozomu vytisklý. Tak já vám děkuji za pozornost a přijďte se podívat k nám někdy. Ďakujem veľmi pekne, pán docent Vilém Nedela. Chromozomy? Perečko? Máte nejaké otázky? To je moja otázka. Ale ak máte vy otázky, odpoveď príde z tejto strany. Lebo videl som, že počúvate veľmi pozorne, že vás téma zaujala. Ak nemáte otázku vy, budem mať ja. Nerozumel som ničomu, ale budem sa tváriť ako že áno. Nevadí. Tak ma teda zaujíma, že prečo sú pre vás tie vlhké vzorky pre elektrónkové mikroskopy tak dôležité? No, vlhké vzorky a vlastně ty vzorky v tom nativním stavu jsou pro nás strašně důležité protože to je poprvé, že kdy my jsme schopni vidět, jak to v té přírodě skutečně je. Elektronová mikroskopie se vždycky hnala za rozlišením, za každou cenu. Co nejvyšší rozlišení, jenomže biologický vzorek prostě vzdoruje. Musí být vysušen, musí být fixován, nebo musí být pomocí kryopřípravy prudce zmražen. Prostě jinak to nejde. A ta environmentální mikroskopie, i když má své samozřejmě ještě limity, a třeba s kryoelektronovou mikroskopií v transmisním mikroskopu se rozlišením nerovná, nemůže rovnat. Furt jsme tak asi v těch jednotkách nanometrů, ale je to mikroskopie, která ukazuje opravdu tu pravou tvář té přírody. A mám ešte poslednú otázku. Tá sa týka budúcnosti, lebo súčasnosť poznáme, ale pýtam sa na budúcnosť elektrónkovej mikroskopie. My to trošku víme, protože Brno je malá vesnice, kde ti velcí 3 výrobci jsou a my jsme s nima v kontaktu, poměrně nás sponzorují, takže se s nima o tom bavíme. Já si myslím, že v budoucnu transmisní a rastrovací elektronový mikroskop splyne do jednoho zařízení, jednoho univerzálního zařízení, které bude mít celou řadu dalších analytických metod a bude mít prostě kombinované parametry tak, abyste mohli jít od jednotek milimetrů až do desetin, setin nanometrů. A aj tam sa budete skvelo pohybovať. Docent Vilém Nedela. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem. Všetko dobré.